všechny ty bojové finty mám z domácího videa. No ahoj. Čau. Ale neměla už Zuzka ládovat 10 hranolky do Happy Mealu? Prepáč, ještě jsem se zdržel trochu. No tak to jsi měl včera říct, že si tu romantiku chcete trošičku prodloužit. Prosím tě. Co je? Použiju tvoje obvyklý výrazivo a žádná narážka na mě nebo na Lucku nepřijde? Co se stalo, se tě nepostavil nebo co? Ty vole, mě. Co si dáte? Dvanáctku, prosím. Tak co se stalo? Špatný film? Downey Junior málo hláškoval, nebo co? Ale ne. Bylo tam všetko, čo ťa nezaujíma, takže... Hle, ženy, veľa sexu, spermatu... A Downey bol skvelý, tyjo. Hneď by som s ním vymenil. Tak to snad každej, ne? Na konci bol s tou, čo chcel. Takže krásna rozprávka. Tak to ty taky. No. Už asi nie, no. Co? Vieš, jak som ti hovoril, že mala ísť za otcom do Norska. Jo, dík. Že mala ísť za otcom do Norska a ja som tam mal prísť za ňou. No, tak sme si dneska sadli, pustili sme si film, dali sme si popcorn, kolu. A potom mi povedala, že nikam nemusím chodiť. Ty vole, stalo sa nieco, nebo... Ja neviem. Vraj by tam na mňa nemala časť, či čo? Ona vôbec celkovo poslednú dobu bola nejaká... divná. A možno má niekoho iného? Blondiáka? Čo hraje na gitaru? Ešte je k tomu dobrovoľný hasič, čo? Filipe. Toto nie je Vietnam, chápeš? To je skutočný život. A my hrajeme prvú ligu. Co tím myslíš, Ďu? Koleduješ si tu o Maler, vieš o tom? Povedz, že mi šukáš Zuzku. A bude ťa to bolieť. Ďura. Sa si celý svet zbláznil, nie? A ja som tu jediný, kto neserie na všetky pravidlá. Povedz, že mi šukáš Zuzku a zabijem ťa. Si myslíš, že si robím srandu? Ale bereš to celkem s klidem. Som na strane, a tak čo mám robiť asi? Na práva si šel vlastne kvôli ní, co? Čo kecáš? A tak sorry, ale sám si mi to minulej týden opilej priznal. A ty si sami zase sťažoval, jak to, že to s tebou Lucka nechce robiť na zapnutej pračke. Krásne. Tým je všechno úplne jedno. A ešte vymýšľaj nové veci. Že ju k tomu prehováraš už 7 rokov. A jak ťa poznám, tak ešte asi ďalších 7 budeš. Ty seš fakt debil. Prepáč, asi nesom OK dneska úplne. Ja len neviem, čo je zlé. Chápeš? Či ju... Málo prekvapujem, alebo ju udržujem v napätí. Ale nemyslím si, že by ti skrachoval vztah kvôli tomu, že bys nedodržoval rady z pornočasáku. Je pravda, že ty si nikdy nevedel použiť ani jednu. A to máš na sebe nalepenú tú istú babu už asi 65 rokov, ne? Tím chci jenom říct, že pokud ses si na to rovnou nezeptal, tak seš pěkný debil. Schválne, co jsi udělal, když jsi to pověděla?
Dopíjal jsem kolu, ne? Ale povedal jsem mi, že si můžeme aspoň skypovat. No, jasně. To chcelo nějaké gesto, že? Mal jsem ju tam začať znovu balit. A ještě jsem je mal zahrát na gitaru pritom, ne? Keď jsem to věděl. Alebo jsem jej mohl rovno zavolat celou kapelu a vyzvat ju k tanci. Baby nebude sedět v koutě. Yes, I swear, it's a truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for so long, now I finally found someone to stand by me. Ona nikdy moc nebyla na tě latinskoamerické. Ale jestli tě to uklidní, tak podle mýho holky byly vždycky spíš na dobrý tanečníky než muzikanty. Fakt? Jo, tak jako těch pár akordů na banjo nebo na kytaru se naučíš hned. Ale jakmile máš obě dvě nohy levý, tak to můžeš lidé tak skrývat. Je pravda vlastně, že jsem tě nikdy neviděl poriadně tancovat. To moc nerozbal. Ať ty nebožáky nestrat. Jako když chceš tancovat takhle. Musí být všichni okolo opilí a já vlastně taky, abych se to nepamatoval. No a čo na to, Lucka? Však jste chodili celý pol rok, ne? Do tých tanečných. Jo. Dostal jsem to jako dárek k narozeninám. Ale podle Lucky to nakonec stejně byly vyhozený peníze. Navíc tam okolo ní poslední hodinu začal motat nějaký taneční mistr a já jsem celou dobu seděl v koutě a koukal na ně. Aha. To jsem nevěděl, že vám tu vašu skvělou budoucnost kazí něco také. Jakou skvělou budoucnost? Tu, co vám naplánovala Lucka, ne? Tyhle, kdybych se toho tancování aspoň tolik nebál. Tě, jak se přitom potím, tyjo, sám ze sebou bych fakt tancovat nechtěl. Ale přestože netancuju jako Patrick Swayze, pořád se mnou je? Proč asi? Chceš to vědět? Protože jsem se ještě já, alebo ten tanečný vajčák, ještě takto nepozdravil do očí. Ale chápem, no. Mal jsem ukazovat city. Mal som jej tam povedať, jak ju veľmi milujem a že všetok čas chcem stráviť iba s ňou. Ty vole, aby som najradšej celý dnešok vymazal. Proč ne? Podívej se prosím sem. Když, proč ne? Aspoň pro ten dnešní večer. To je správný řízek.
40 and I'm sipping on the kush. Right then I hear the sound of the metal pop. Why the fuck do I feel the pain? Visuals of a dead homie stuck in the brain. No escape in the game, I was stuck in the maze. And they wonder why everyone's full of the rage. Friends, family, down on us. And you think I won't go without making a bust? Cause the maze of lust, turning you into dust. Pay back with the chrome, hollow points is a must. Gotta make you bleed, fuck you and your seeds. Watch you spit at your grave while I roll up the weed. Slow down while I turn up the speed. You bow down while I raise up my sleeve. Knock you down and you step up to me. Go ahead and take your damn shots. Last decision you make, cause I'm here to take your damn spot. Ready to smash your spine, better grab your Glock. Tonight's gonna be murder. Ready with them hollow shots on your own block. Tonight's gonna be murder.